Všetkých vás srdečne vítam na dnešnom stretnutí, ktoré je venované referenciám a zdieľaní vlastných skúseností s produktami, ktoré má náš Fenix Klub v portfóliu. A tým, že produkty sú verejne nepredajné, tak ich navzájom testujeme a zisťujeme, čo všetko robia. Týmto dávam slovo niekomu z vás. Môžete sa prihlásiť a povedať svoju referenciu. Ešte raz poprosím, tí, čo nehovoríte, vypnite si mikrofón. Dobre, ďakujem. Dobre, Lucie? A Lucia si zapne mikrofón. Upsi. Dobre. Super, ahoj. Ďakujem. OK, môžeš. Jo, som Lucie a dávam dneska referenci na Queen. Jinak ve Fenixu a vlastně ve Fenixu jsem asi 4 měsíce, takže Queen používám cca takovouhle dobu. Začala jsem ho používat první na lupenku, kterou mám na různých částech těla. A zjistila jsem, že Queen je vlastně jediný, který mi dokáže s lupenkou pomoct a tím myslím, že se mi přestaly šupinkovat ložiska, že moje pokožka není křiklavě fialová v těch místech, ale je světlejší, je hladší, nesvědí mě to tak, už tam mám místy i zdravá místa, ale to samozřejmě souvisí i s tím, že beru tabletky a taky piju náš čaj. A jinak bych popsala Queen asi jako balzám, prostě, který moje pokožka miluje, protože je po něm uklidněná, vyživená, hladká, hebká, prostě je šťastnější. A vlastně i když se jdu osprchovat a mám natřené kolena a kotníky a lokty, kde mám lupenku tady tímto krémem, tímto Queenem, tak když vylezu ven, tak prostě po té sprše pořád tam mám ten film, takže pokožka je krásně vyživená a je spokojená. Jinak postupem času jsem Queen začala používat na více věcí, například na obličej, potom na vlasy. Zuby jsem si s ním ještě nečistila, ty si čistím mydlem, ale chystám se na to taky, vyzkoušet to. A taky jsem používala Queen a používám na popraskané paty, protože působí jako analgetikum, takže když mi prostě ta pata praskne a jako děje se mi to, protože tam mám taky tu lupenku, takže vlastně jak si to natřu, tak mě to hned i přestane bolet, jo, to je úžasné a zatáhne se mi rána. Jinak musím ještě vychválit UVčko stovku a to je asi teďka tak, počkat, ještě si vzpomínám teďka vlastně na kamaráda, kterému jsem natírala vlastně kotník, jenom tak, jako jsem to zkusila, když měl dnu. A můžu říct, že to působí i na tohle, že mu kotník odpuchnul a přestal být červený. Jo, takže Queen je naprosto úžasný krém vonící po oříškách a je prostě skvělý. Miluju ho. Jsem na něm závislá. Skvěle, děkujeme. Janka se hlásí. Janka, pojď. Tak ahoj všem, doufám, že se slyšíme. No, ano, počujeme. Takže já mám referenci na moringu tablety a večerní čaj. Já teda moringové tablety beru asi 6 nebo 7 dní a musím říct, že se začínám hodně jako odhleňovat, že se začínám hodně čistit. Určitě jsem přestala mít takovou obrovskou chuť k jídlu, nebo spíš mám problém občas do sebe teda něco dostat. Ale věřím, že to prostě přijde, že to je ta fáze čištění a těším se na další cestu s moringou a na ten večerní čaj. Já jsem, mám vlastně dcerku, která má chronickou rýmu a v podstatě poprvé, jak jsem jí dala ten večerní čaj, tak jsem druhý den se začala taky hodně odhleňovat. A po tom roce vlastně, když jí nic nepomohlo, tak si myslím, že to je taky hodně velký úspěch, že to prostě všechno jde ven. Takže tohle za mě takhle kratička reference, nebo spíš za kratičkou dobu. Výborně, takže treba len vydržať a prekonať také tieto prvé nepríjemné stavy, lebo potom príde to tá úľava. A to je práve v tých produktoch skvelé. Dobre, koho máme ďalej? Jožko. Ja by som sa tiež zapojil. Poď, Jožko. Čo tvoj spánok? Môj spánok je v pohode, už trošku menej spím,
ale dokázal by som prespať normálne pol dňa, čo u mňa sa nikdy nestávalo. Ale čo som si všimol, tak som si všimol niečo také, ako že ja neviem prechladnúť teraz, odkedy beriem tú moringu. Normálne večer sa mi stalo, že manželka, som jej povedal, že aby vyvetrala, otvorila mi okno, a teda ja spím rovno pod oknom, otvorila mi okno, široké okno, veľké, dosť otvorila okno, odišla preč a ja som mal prikryté akurát nohy, ale od pása hore som bol v podstate len v pyžame, v tenkom pyžame a bol som tak asi 3 alebo 4 hodiny a bolo tu vyslovene zima, ale ja som ani neprskol, absolútne. A dneska som to urobil na novo, hovorím manželke ráno, však otvor okno, však vonku je celkom ako proste svetlo, otvor mi okno a budem pri tom okne v tej zime. Prišiel syn, on mal oblečenú vetrovku, prišiel vnútra a hovorí, oce, jak tu môžeš existovať? Ani som raz nezakašľal. Druhá záležitosť, čo chcem povedať k tej moringe, tak začnem tak od začiatku. Prvé, čo sa mi dialo, zopakujem to, tak som sa proste vyčistil od tých parazitov, od kadejakých tých vecí, proste uvoľnené tie usadeniny v črevách a tie záležitosti, to bolo neskutočné, čo to všetko z toho cela vyliezlo. To bolo ako prvá reakcia. Druhá reakcia po pár dňoch bolo to vykašľiavanie tak a tých hlienov plus, ale to bolo úžasné. Ja som sa tak strašne dusil, že manželka prišla tak, chcela už záchranku volať, lebo si myslela, že do bezvedomia upadem. Ja tak strašne som vykašľiaval tie hlieny. Ale po čase, v krátkom čase, 2-3 dní, to proste zmizlo. A následne sa mi upravil ten spánok. Najskôr len som začal spať okolo 8 hodín, čo u mňa nikdy nebolo. Tí, čo ma poznajú, by vedeli vám dokladovať, že ja 2 hodiny, keď som spal, tak to už bolo veľa. A teraz nastúpila tá fáza, že som začal spať veľmi veľa, ale už sa to zase ako keby vracalo do toho normálu a do tých 6-8 hodín, do tých 8 hodín je to v pohode. Takže za mňa moringa úplne bombová vec. A ešte sa musím pochváliť, bral som 7 tabletiek a keď som sa stretol s moringou, dneska už neberiem ani jednu. Nemám absolútne pocit, že mi čokoľvek chýba. Takže, a poviem ešte za necer, lebo ona nemôže, ona mala z očkovania sa jej urobili, upchala jej tá zradenia, jej upchala cievku v hlavke a dievča, 43-ročná dáma, doslova do písmena oslepla, stratila úplne pamäť. No a začala brať moringu, a už mi hovorí, že sa jej pomaličky to zlepšuje. Prvé, čo sa jej zlepšilo, ale hneď po nejaký druhý, tretí deň, tak sa jej neskutočne zlepšila nálada, vôbec psychika ako taká. Z tej depresie, ktorú mala, stále mi len plakala furt, ja už zostanem slepa, ja už toto, ja už hento, tak proste toto sa upratalo, to bolo prvé. A následne začala proste trošku už lepšie aj vidieť. Mám taký dojem, že sa tá uchatá cievka uvoľňuje, pretože rozprávam s ňou každý Boží deň a ona nežije, u mňa žije inde. A rozprávam s ňou každý deň a mám taký dojem, že je na tom stále lepšie a lepšie aj čo sa týka pamäte. A už keď mi povedala včera, že už mi zatelefonovala, ona mi povedala, že už začína vidieť a rozoznávať veci aj na televízore a tak to je úžasné niečo. Takže za mňa úplne bomba. Skvelé, tak držíme palce. Ďakujem. OK, Michal sa hlásil. Jo, tak dobrý večer. Menu sa Michal. Udělal bych referenci na moringu, tablety. Moringu beru týden, teprv, ale už vidím ty výsledky, že co jsem měl oteklou nohu, tak pomaličku se to lepší. Už nemám taký problém obuť holinky, že jdu na dvůr, ven. No, dál k tému, upravil se mi spaní, už se jídlo vyspím taky, nebudím se tak často v noci. No, Těším se na ten čaj, jak vyzkouším. Skvěle. To by taková kratší reference víc, co bych tomu řekl. Dobré, užíváš jednu tabletu stále? Stále jednu tabletu a teď v sobotu, že bych najel na dvě tablety. OK, dobré.
A zapisuješ si to do nášho formulára? Jej, ja nezapisuju. No, takže týždeň prešiel, vrelo odporúčam, lebo tie veci sa budú diať postupne a nebudeš si to pamätať. Takže stiahnuť z našej telegramovej skupiny a vypísať. Dobre, Miško? No. OK. Je to pre teba, nie pre nás, ale jasne, keď prídu tvoji priatelia a ďalší ľudia a budú sa pýtať, čo to robilo tebe a prejde pár mesiacov, tak to už budú len také matné spomienky. Takže vrelo odporúčam. Dobre, ja, ďakujeme. Evička sa hlási. Ja jenom mám, no teď zrovna jsem si umývala hlavu, tak mám natáčky. Trošku jsem s tím bojovala, protože mám dlouhý vlasy a se mě to lepilo, ale až jsem si trošku namazala ruky tím krémem, tak jsem si dala ještě na to krém. Mám to tím mydlem jenom umytý. No a, ale to chci říct, že po té morinze, co beru, já už jsem teda měsíc a půl zaregistrovaná, ale beru to už 2 měsíce. Líp se mě usíná, já jsem dřív nemohla usnout, já jsem v noci byla furt zhůru, jsem se probouzela, pořád jsem musela něco dělat, něco to. Teď teda pracuju tady v Rakousku, takže mám lítám kolem, přijela jsem před 2 týdnama s rýmou, ale takovou hroznou rýmu. No během 2 dnů jsem to měla pryč, to jsem musela si dávat na vatičku tu, ten krém až do nosu, do toho, do uší, či aj uši, všecko mě to chytlo dutiny. No už teda musím zaklepat, že to je jako dobrý. Jinak teda Queen krém je vynikající, když jsem byla před, když jsem se tady zrakla, tak jsem dělala sem a opařila jsem si zápěsti. Ale já teda jsem hrozné technické antitalent. Já jsem nevěděla, jak to, mám to v mobilu ofocený, jak to bylo toho 19. Toto, že mě se udělal plísky, úplně červený v zápěsti tady. To bylo hrozný. A já jsem za 3 dny jsem jela do Turecka. Já? Tak ale hned, jak jsem to měla opařený, mě se udělali 2 plísky, že tady a tady, a tak jsem si to, mám to na focení všechno, to červený jsem si jenom mázla tým kvínem, za chvilku bylo po bolesti, červený zmizlo, sice zůstal plísky, ale tím, jak pořád děláte s tou rukou, že se pořád o to otírá, tak jsem si strhla ten plískyř, no pak teda v té slané vodě trošku jsem to rozdráždila, ale za týden, jak jsem se vrátila z toho, jsem to pořád mazala, už je to v pohodě. Už tam není ani vidět, že by něco bylo. No a říkám, já jsem moc hektický poklusu, takže u mě v mým věku je to dost náročný, ale učím se pomalinku. Ok, děkujeme pekně. Danuše sa hlási. Dobrý večer, já vás všechny zdravím, jmenuji se Danka a ve Fénix klubu jsem něco přes měsíc. Jsem velice spokojená, chtěla bych dát referenci na Moringu tablet, Queen a čaj. Takže Moringové tablety beru opravdu více jak měsíc. Zlepšil se mi spánek, odešla bolest hlavy, odešly migrény. Můj přechod pomalinku už je po přechodu, takže veškeré příznaky pomalu, takže já konečně normálně žiju. A samozřejmě ten spánek se zlepšil, že byla jsem třeba uprostřed noci vzhůru, koukala jsem nahoru do stropu, nemohla jsem spát, s Moringou spinkám jak miminko. Queen krém, no prostě úžasný, co víc můžu říct, natírám si obličej, obličej mám jemný, hebký, nemám pocit takové té suchosti, hřbety rukou se mi zvláčnily. Teď jsem nastoupila do práce, takže se furt máchám ve vodě, takže samozřejmě i to hodně pomáhá. A co mi teda pomohl, Queen Cream, tak mi pomohl na exém, stala po bohužel antibiotikách a natírala jsem teda opravdu vehementně, už ho mám skoro pryč, ale díky bohu teda exém je pryč. Svědění je pryč, takže krásně se to všechno vyhojilo. No a teď asi 4. den nebo 5. den vlastně testuju čaj. Večerní čaj.
A než jsem úplně vychytala jakoby to, tu sílu toho čaje, tak to bylo trošičku, jsem s tím jako bojovala, ale teď už teda 2 dny jsem si vždycky před spaním udělala čaj, prostě čaj mě poslal do říše snů a spím takovým tím opravdu hlubokým spánkem, kdy mám pocit, že mi ráno zazvoní budík a já mám prostě pocit, že jsem snad spala, já nevím, 2 dny, jo, prostě úplně hluboký, totální spánek, který prostě ráno vstanete, takový, když vám zazvoní budík a řekne, je, já musím vstávat. Ne, prostě úplně v pohodě, budík, tak jo, tak stanu a úplně krásně vstávám, žádné bolesti, prostě nic, prostě krásná práce večerního čaje. OK, skvěle. Můžeš se vrátit trošku k tomu, k té příprave, s čím si tam nějako bojovala, testovala, co teda tam bylo to? No, tak nechávala jsem to, protože Petr říkal, že ten čaj je silný, tak jsem vlastně nejdřív nechávala minutu loudovat, protože bylo psané od minuty do 3 minut. Ale po té minutě ten čaj byl pro mě hodně slabý. Takže jsem moc necítila, jakoby účinky krásně voněl, lahodná příchuť, všechno v pohodě, ale to spaní nepřicházelo. Pak jsem zkusila to prodloužit, tak minuta a půl, tak něco, tak jsem to zkusila, nebylo to ještě, bylo to lepší, ale nebylo to ono. A teď, jak jsem začala ty 2 minuty pro moje tělo, tak to funguje úplně nádherně. Jo, vlastně to voní, opravdu dávám jenom vlastně půlku čajové lžičky plastové a fakt úplně super. Je výborný a funguje. Skvěle, takže 2 minutky, hej? Ano. Super. A to je to, že každý si potrebuje odsledovať, ale zhruba tie 2-3 minútky je OK. Dobre, jo. Ďakujem. Prosím. Dagmar sa hlási. Dagmar Konečná. Ano, ano, dobrý den, nebo dobrý večer, jmenuji se Dáša a ráda bych dala referenci na Queen. Byli jsme se synem velice rychle na velice dlouhé cestě. Vlastně v pátek jsme odlétali do Phoenixu a následní další týden v úterý jsme se vraceli, takže opravdu velice krátký pobyt a 8 hodin minus, potom 8 hodin plus. Navíc nějaké nesrovnalosti na letišti, takže mi vyskákali, řeknu jako z nervů, nebo prostě z nevyspání a z nervů opary na puse. A když jsem nazala tím naším Queen krémem, tak zaprvé takový ten tah, jak když se začíná dělat ten opar, tak byl daleko menší. V podstatě byl jenom během třeba 2 hodin a byl pryč. A z těch asi 3 míst, který mě táhly, se nakonec vysypaly jenom 2 a do 2 dnů byl ten opar pryč. Takže za mě Queen úplně jako super. To je tak všechno. Skvelé, ďakujeme. Dobre, druhá Dagmar, ja až teraz pozerám, že tu mám Dagmar 1, Dagmar 2. Dobre, poď Daška. Pěkný večer, tak ja se jmenuji Dagmar. Produkty používám od prostě asi 5. měsíc a to Moringu, Queen a mýdlo. A chtěla jsem teda jenom k Morinze, Moringa, protože víte co, já jsem vlastně poradce pro zdraví a zdravý životní styl posledních 25 let, tak jsem jakože si jenom chtěla vyzkoušet takovou jakoby zátěž. Zlato, co jsme to udělalo? Momentíček, já tady mám žiželku na tom, on tady, tak se pojď ukázat, že tě tady mám, že ještě pořád nespíš. Tak počkej. No a vlastně začala jsem užívat, jsem měla docela náročný, jak starost o malou, tak i o klienty u nás na zahradě bez kempaže. A bylo to docela náročné, takže jsem to zvládla super a
Vlastně co se týče nemocí, tak vlastně 7 let před covidákem jsem nebyla nemocná a teďka bych řekla, že mi to dodalo tolik energie, že jsem to zvládla úplně super. A posledně, když tady měl reference Peťa, tak mluvil o tom, že je super umývat si zuby naším mýdlem. Jako já, když si vzpomenu na mýdlo, jako že by se mi dostalo do pusy, tak prostě je hrůza. Ale já jsem to vyzkoušela. A můžu vám říct, že tak skvělý pocit, takhle vyšlehanou, a to jsem si fakt jenom ten kartáček 3x mázla o to mýdlo, je mě už se jakože na No, tak Mar nám vyslabává trochu. Jsem měla a prostě je to od teďka už budu mít denně zuby tady. Dobre, takže referencia na mydlo a čistenie zubov. Lebo počujem, ja teda počujem strašne málo. Dobre, ďakujeme. Zuzka. Máme Hotová či ešte? Neviem teda. Môžete ju vypnúť a ty si vypni telku, alebo čo tam máš. Nepočúvame. Dobre, ja by som dala referenciu asi na moringu a možno aj ten čaj spojený nejako. Úplne úžasné, pretože som zistila, že mi skončili migrény, ktoré boli úplne šialené. A ďalšie vec je, že dneska som si uvedomila, pýtala som sa aj Leji, že odkedy berem moringu, tým, že je bezlepková a ja ten histamín, nemohla som paradajky, teraz ich zjem úplne v pohode, že není mi zlé. Lea skúša to bezlepkové, vieš, viac menej, neskončili sme na impuskách, chvála Bohu. Takže podľa mňa si myslím, že na tie alergie to je úplne, že super. To by bolo podľa mňa čaju a moringe, to je pre mňa úplne také, že podľa mňa pre mňa super, lebo to je také jediné, čo badám. Možno preto, že sme nemali nejaké úplne iné problémy, alebo som sa nad nimi nezamýšľala. A potom Queen. Zlatičko, Lea modriny, ona nemá modriny. Každú sekundu mala niekde modrinu, nemá modrinu, takže super, strašne sa teším a som za to strašne vďačná. A to je asi tak všetko odo mňa. Dobre, ďakujeme. No, ja pridám moju referenciu k mydlu dnes, pretože tak ako toto naposledy Peťa hovoril, no tak to musím vyskúšať. A skutočne, je to iný pocit s tým mydlom vyčistiť si zuby. Takže už teraz, nielen, že si mydlom umývame vlasy, aby boli krásne nadýchané, vyživené, aby vyzerali dobre, ale teraz najnovšie si budeme s ním čistiť aj zuby. Takže ja neviem, toho mydla asi budeš musieť, Peťko, vyrábať viac. Dobre, máme tu ešte niekoho, kto sa chce pochváliť? Dobre, vidím, že referencie došli pre dnešok. Má niekto otázku, ktorú by chcel ešte sú referencie položiť? V četu. Aha, počkaj, tak tam som bola pred chvíľou a nič tam nebolo. Aha, dobre, teraz Mary píše. Krásny večer, rodinka. A chcem uviesť recenzie na moju maminku. Moja maminka berie 10 dní moringu. Má problémy s točením hlavy, nestabilita v chôdzi, slabé nohy, kvôli ktorým spadla 8-krát na tvár v meste. Ďalej začali trápiť tlak a ponovom alergie. 3-krát počas roka ju brala záchranka, no vďaka Bohu sa z toho dostala. Moringu berie 10 dní. Po rozhovore mi povedala, že točenie hlavy ustupuje, veľmi dobre spí a nohy, čo som prekvapená, sú silnejšie. Skvelé. Vojtech píše, mám reference na tablety Moringy, ktoré mi pravdepodobne spôsobujú řadu dní väčší či menší pálení konečníku, ve ktorém mám hemoroidy a nepomôže ani, když striktne vybíram stravu, zejména bez väčšieho množství cukru. Skoro celý deň mi více či menej brúči ve střevech,
I když jsem přísný ve stravě a mám často průjmy, může za to moringa? No, ty průjmy, ono to má, to jsou ty cykly. Hej, moringa najprv, aspoň já jsem to mala tiež tak, prostě viacej krát vecko za deň. Ja chodím každý deň ráno, zrazu moringa urobila to, že dvakrát, trikrát a je pravda, že asi dva dni to bolo, že teda aj menší prújem, ale nebolo to nič katastrofické, ale bolo to, že veľa, až sa človek zbadá, že kde sa to berie. Takže môže byť, beru 14 dní, OK, to je v poriadku. To je presne ten detoxikačný proces, ten začiatkový. U niekoho ide črevo, u niekoho idú hlieny, každý to máme inak. Prúmy má menší a ne po každé. V poriadku. To je všetko super. Dobre, Peťo, chceš k tomu niečo? No, tak ako samozrejme je, prúmy nejsou dobré, pokud sú dlouhodobé, pochopitelne. Vždycky je důležité zvednout pitný režim, ovšem samozřejmě u průjmů a střevních problémů není dobré pít jen klasickou vodu, takže bych tam doporučil pít čaj náš, to znamená ideálně dopoledne a ráno pít náš ranní čaj a na noc pít večerní čaj. Místo obyčejné, hlavně nepít studenou vodu, protože já vždycky říkám pochopitelně, no, ono pochopitelně, jenomže lidem to není pochopitelné, takže nepít nic studeného, to znamená průjem, nepít nic studeného, ba naopak, vlažná, odražená voda, to píše, pijeme minerálky, a nepadlivou vodu, včetně bylinných čajů, ve větších případech studenou vodu. Ne, takže studenou vodu vůbec ne a minerálky už vůbec ne. Takže zapomeň na minerálky nech úplně pro někoho na ulici, to můžeš rozdávat, Mikulášovi, až budou chodit čerti, vodu taky ne, pokud tak si udělej třeba převařenou vodu a pak tu převařenou vodu si nalej do skleničky od čaje, počkej, až schládne, a popíjej teplou vodu. Případně si dělej bylinné hořké čaje, pochopitelně. Pokud máš průjem a moringa ti řeší průjem, ona ne, že tě způsobuje, ona ti ho řeší. Ty máš problémy se střevama. A tyhle ty problémy se střevama ta moringa musí dát dohromady. Ovšem, důležité je si uvědomit jednu podstatnou věc. Lidi mají ty problémy, protože si je něčím způsobili. Ty problémy se nevyskytly jenom tak sami. Ty problémy ty máš z dlouhodobého hlediska, tím, jak se stravoval, co zjedl, jak a tak dále a tak dále. A tohle potřeba odladit, tohle potřeba vychytat a hlavně musíš přestat dělat věci, které ti způsobovaly tvé dlouhodobé zdravotní problémy. Takže doporučuji napsat konkrétně, co ti je, věk, váha, výška, eventuálně zda si byl očkovaný na covidy, kolik injekcí, dej to do Telegram skupiny, já ti tam na to zkusím odpovědět, znamená jídelníček, kdy snídáš, kdy obědáš, kdy večeříš, máš svačiny, kolik piješ sladkého, kolik jíš sladkého a tak dále, kolik piješ kávy, jaký je tvůj pitný režim. Toto jsou strašně důležité informace. A když budu mít nějakou nosnou informaci kostru, tak podle toho můžeme vyladit, jak ideálně brát jednotlivé produkty tak, aby to tělo se z toho rychleji dostalo. Skvelé. No, myslím si, že na dnešok ďakujem pekne všetkým, čo sa zúčastnili, všetkým, čo zdieľali svoje referencie. Takže ukončujem oficiálnu časť dnešného webinára.